Hej, toto, co mám na prstu, je tačmír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku si podíváme na Likana. Likan je sedmičkový vymyšlený VG tank, který se dal získat poprvý na Halloween 2019, nepletuli se a od té doby šel vždycky nějak, z nějakých bedniček. Což se povedlo i mě konečně, konečně ho získat z bedniček, konkrétně jsem otvíral tady ty uh, bedničky z té šťastný a Uh, ty bedničky fungují na principu, že když vám padne tank, který už máte, dostanete bedničku na tank vyššího týru. A já jsem měl to štěstí a ze všech sedmiček, uh, tohle to byla poslední sedmička, která mi chyběla a opravdu mi padla, takže uh, mám likana. No a druhou bitvu s tímhletím tankem se mi povedla uh, bitva, na kterou se dneska podíváme a uh, ta bitva jako, je, No, nebudu předbíhat. V tomto videu si odpovíme tak nějak něco o tom, proč je Likan velmi, velmi, velmi dobrý tank, proč je Likan určitě OP tank, ale troufám si říct, že není prostě broken jako Annihilátor a Smasher. Protože já celkově tady ty vymyšlený tanky nemám rád, myslím si, že by to tu vůbec prostě ve hře uh, bejt, nemělo, jakože absolutně ne. Uh, Někteří jsou. Tak jakože docela v pohodě průměrní tanky, e, některý jsou o něco horší, no horší, horší, e, některý, některý o něco lepší, některý totálně rozbitý. No ale třeba ten Likan, tak e, mně se na tu tanku reálně líbí to, že prostě potřebujete nějaký skill, abyste s ním zahráli. Uh, velmi v rychlosti se podíváme na pancíř tohohle tanku, který je velmi velmi zajímavý. No, protože to je sedmičková hevina, tak ten pancíř je opravdu hodně zajímavý. Uh, vidíte, že máte štiku, podobně jako třeba je strojka, je osmička, která má CCA, řekněme, od 250 do 280-90 mm, uh, kterou prostě, když se podíváme na to, jak vypadá, můžete uhlovat různě a Proti sedmičkám tady ten vršek bouncuje naprostý nesmysl. Ta vana je samozřejmě weak spot, ale ta se dá vždycky schovat uh, za nějakou překážku, protože vy máte 10 stupňů devrese, uh, hull down je vaše uh, prostě druhý jméno. A v moment, kdy vy schováte věž, respektive vanu, uh, a koukáte jí jenom věží, tak ta věž je taky velmi, velmi těžko probitelná. Vidíte, že tady je uh, space armor, tady kolem toho mantletu, Uh, ta věž je na tady 180 mm, uh, taky tak nějak 180. Uh, ten tank se dá reálně probít uh, pod dělo, takhle sem, do těchto těch míst, uh, pokud máte trošku štěstí. Um, tady do této tady plochy pod dílem vůbec nestřílejte, protože uh, tady vidíte, že je prostě fakt hodně. Je tam zase nějaký Space Armor, uh, nějaký prapodivný úhly, takže o to se nemá cenu ani pokoušet. Pokud stojíte proti tomu tanku, tak nějak takhle třeba z boku, takhle, tak se vyplatí střílet sem do této plochy, tady sem, sem, ať zbytečně nebouncnete ten nauhlovaný pad tady. Boky, boky mají sami o sobě 80 mm nominálního pancíře, plus mají tady ještě Space Armor, plus tady mají pásy, to znamená, že vidíte, že ten bok uh, opravdu 240, 250, 260, 280 mm úplně bez problému a s tím tankem se dá side uh, jako diví. Jako diví a tenhle tank je opravdu, opravdu hodně zajímavý. Já s ním, myslím, s na tomhle kanále videjko nemám, takže tohle to je úplně první videjko s Likanem. A uh, povedla se mi právě hnedka druhou bitvu s ním tady ta. Uh, tady ta bitva, která opravdu bude stát za to, takže to porušuju bitvu dokoukat až do úplného konce. Uh, je to samozřejmě v matchmakingu, který si tak nějak uh, po každý přejete s tímhletím tankem. Je to tank Likán, který je schopný naprosto konkurovat i v osmičkám, což je řekněme hodně fajn. Ne, úplně všechny sedmičky jsou úplně schopný konkurovat v osmičkám, některý se v osmičkách hrozně trápí, jako já nevím, například z lavy, já nevím, uh, nějaká špatná sedmička mě teď prostě nenapadá, Tady kouknu třeba, třeba Studer Emil, například Studer Emil. No a pokud uh, jste sedmička, která je dobrá i proti osmičkám, tak co teprve proti šestkám? Uh, Tohle je opravdu matchmaking, když vy potkáte proti sobě nějaký takovýhle šestkový metka a heveny a vy si můžete dovolit s tím likanem víceméně úplně všechno. Uh, o díle jsem vůbec nemluvil, je to dílo, který má uh, 400 alfu, uh, takovou víceméně klasickou penek, kterou mají například ruský heviny právě se 400 alfou, to znamená nějak kolem 170-180 mm armoru. Hmm. Uh, samozřejmě se, se bavím o penetraci, uh, něco přes, něco přes 220 nebo kolem 220 uh, penetrace na goldu potom. A celkově to dělo, to dělo je prostě takový klasický, jakoby ruský, špatný handling, neúplně dobrá přesnost, takže to dělo je, no takhle, většinou funguje gameplay s tímhletím tankem spíš na kratší vzdálenosti než na nějaký long range střílení, protože to dílo pak nefunguje úplně, úplně tak, jak bychom si přáli, a, ale prostě takhle nablízko na 50-100 metrů, když někoho fajtíte, tak to není zase takový problém, když necháváte doměřovat. No, Viděli jsme, že tam na mě najel ten typ 58, bouncoval mě tam, tak tam se nemohl udělat vůbec nic. No já už mám teďka 2000 damage a rozhodl jsem se pushnout na toho tygra. A tady přesně přijde uh, na řadu ta krásná alfa, uh, prostě mít 400 alfu uh, vždycky, vždycky zabolí enemáky. Uh, jako pokud... Pokud potkáte šestkový metka, tak s Alpha 400 dáte šestkovýmu metku víceméně jednu třetinu, víc než jednu třetinu HPček na ránu. Hevině dáte CC čtvrtinu HPček na ránu, což je úplně super, a pokud vás nepřátelé nepušnou, nevyužijí, třeba ten Tiger nevyužije DPM, -ko, který má, tak za to zaplatí. No, tadyhle my tak nějak jako prohráváme. Není to, není to úplně nejrůžovější, a když se podíváme na tu bitvu, tak uh, můj primá, moje primární snaha by teďka měla být zabít tady to VKčko uh, a toho tygra, protože to jsou dva one shoty, uh, dvě díla, které mají docela pené a mohly by, mě, mohly by mě probít, protože uh, s tímhletím tankem je samozřejmě fajn, když znáte uh, penetrace, který, který má nepřítel protože vám to potom dovolí líp vyhodnotit, co si můžete a, nemů a nemůžete dovolit. No a já se teďka trošku bojím, protože pokud ta Esusto bude mít trošku štěstí a roll nesi mě, tak já bych mohl teďka umřít a já rozhodně ještě nechci umřít. Vysají skrepnul jsem si on střílel goldový AP, tím pádem měl ještě menší pene, takže mě bouncnu. A tady jsem si myslel, že jsem, že jsem mrtvej, že mě prostě tu sůčku někam, někam probije. Takže jsem ho facehagnul, dal jsem mu hezky high roll, No, a teďka v tuhle chvíli to není vůbec dobrý, protože uh, to sůčko na mě míří, nabíjí. Ta T34 teďka umře. Pravděpodobně na toho tygra, uh, ano. No, a v teďka skore je 2v4. Um, mě to sučko znova bouncelo, což je super. Uh, ten Emil mi ho tady dopíná, což je docela fajn. A já se tady teďka pokusím dopnout toho tygra. Bohužel, tady bylo přesně vědět to, o čem jsem mluvil v úvodu videa, uh, že to dělo, uh, prostě pokud nedoměříte, uh, tak netrefujete a dlouho trvá, než doměříte a celkově je to dělo takový, jakože nic moc. Uh, jedna ve tři situace, koloban situace. Ale já mám velmi dobře našlápnuto k tomu, abych to vyhrál. Uh, věděl jsem, že to sůčko vystřelilo. Uh, to znamená, že o to sučka jsem měl na nějakou dobu věděl jsem, že nabíjí, musel jsem zabít toho tygra, abych nedostal další ránu. Kdyby dostal ránu od toho tygra, to sučko mě pak nějakým způsobem probil, tak by to mohlo být ještě prhra, to já jsem nemohl připustit. Uh, takže já zabijím toho tygra a teďka jenom stačí nějak nedostat hloupou ránu od toho sučka. No a mají ještě triumfanta, který je víceméně takřka full HP. No, sučko bouncuje, já ho dopínám, no a v tuhle chvíli tady Uh, jinak ukázka pancíře už mám 3200 nabouncová to je přesně ten pancíř, o kterém jsem mluvil no a teďka tady nebude uh, to nebude o ničem jiným, uh, než že se musím pokusit ho nějak ho nějak uhrát, aniž by mi on najel někam na bok a uh, nějak mě zabil takže já díky tomu, že mám tu alfu, to je přesně to, o čem jsem mluvil že šestkový metko dáte v podstatě na dvě a kousek krány, tak já jsem si ho tady nastřelil, ten chudák fatně bouncuje a já ho tady dopínám. Takže tu bitu finishu pátým kilem. 5066 damage, 33 na bouncování, což si myslím, že je hodně pěkný výsledek na sedmičku. Kolobán, Redley Walters. Takže Likánek, uh, velmi, velmi, velmi silný a dobrý tank, určitě uh, pokud bá, by vás zajímalo víc Likan gameplay a jakože z nějaký důvodu vás vždycky zajímají tady ty vymyšlené tanky, tak na streamu uh, budeme občas asi hrát Likana a Stovku, takže určitě uh, budu moc rád, když dorazíte na na stream, streamu tady na YouTube každý odpoledne a večer, takže se na vás budu těšit. Uh, k výsledku bitvy bylo to M-ko, High Caliber, Redly Walters, Ocelovka, uh, Koloban. Já jsem myslím, že, že uh, jsem hrál tak nějak jako sám. Ten Emil ještě trošičku málo pomohl, ale prostě tier 7. Uh, tier, tier 7 bitvy v dnešní době jsou takový, jaký jsou, a když máte prostě OP tank a hrajete trošičku s mozkem, tak prostě mít takovéhle bitvy. Nas ani in, i na nižších týdnech tier 7-8 není úplně zas tak. Nic hrozně těžkého, což je k zamýšlení, jestli to je dobře, uh, protože v momentě, kdy máte takovýhle tanky, dáváte takovýhle bitvy, uh, nevím, já třeba, nevím, myslím si, že 5000 damage na týru 7, opravdu fakt nádherný výsledek, a, a tu bitvu zahrál, prostě, a neměl jsem z ní vůbec ani radost, protože, nevím, rozhodně je to pro mě má těle těch 5000 větší váhu než 5000 se smešrem, kdy prostě jenom pětkrát probijete hečko, ale hmm. furt to není úplně jako nějakou uh, ono. Já furt zastávám názor, že by tady ty vymyšlené tanky v té hře asi úplně být neměly. Takže mi určitě napište do komentářů, co si myslíte o Likanovi, co si myslíte o vymyšlených tancích. Opět tady tohleto téma budeme opakovat pořád dokola. Ale bitva, bitva ukázka Likana, pokud ten tak máte, nebo vám třeba padl z bedniček a přemýšlíte, jak ho hrát, tak jako ukázka si myslím velmi, velmi pěkný. I výdělek je to premiák samozřejmě, takže vydělává pěkný kredity a zárobek tady byl uh, velmi fajn. Tohle to by bylo teda další videjko ze série, série vymyšlených tanků, já doufám, že nějakou delší dobu uh, se tady zase vymyšlený tanky na tomhle kanále neobjeví, kdybyste případně měli obrovský nutkání uh, vidět tady na tomhle kanále další vymyšlený VG tank, tak uh, tady vidíte vymyšlený VG tanky, který mám v garáži, takže kdyby vás nějaký hodně zajímal, tak mi napište do komentářů a... Uh, když to bude hodně pěkný komentář, tak se možná uh, ten nám objeví videjku, a anebo taky možná ne. Uvidíme. Uh, já vám každopádně děkuji, že jste tady to videjko dokoukali do konce. Uh, nezapomeňte mu dát like, pokud jste noví, tak určitě odebírejte, uh, čekněte popis videa. A mně nezbyvá nic jiného než vám poděkovat za to, že jste koukali, budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Uh, díky moc, děkuji i všem členům, nechám to tu ještě chvilinku běžet a zatím se mějte moc pěkně. Ahoj.